Klíč. Takže dobrý večer za skupinu Klíč, děkujeme za přivítání a my začneme takovou naší už vlastně tradiční písničkou, úvodní přípitkovou, která se jmenuje Pijácká litanie. Kdo v bitvě jen si stýská a po bitvě je pán, ať hrom do něho tříská a hříšníkem buď zván. Buď zván, buď zván, ten hříšníkem buď zván a lásky hr a vína zatratíš ho pán. A kdo se mlíkem zlízká, jak šunt a mezulán, ať hrom do něho tříská, ten hříšníkem buď zván. Buď zván, buď zván, ten hříšníkem buď zván, a lásky her a vína zatratíš ho pán. Být uctíván a hleďme toho řízka, ten hříšníkem buď zván. Buď zván, buď zván, ten hříšníkem buď zván a lásky her a vína zatratíš ho pán. A kdo je duše nízká a kdo se bojí ran a hleďme toho výzka a pytlenu a řízka, ať hrom do něho tříská, ten hříšníkem buď zván. Buď zván, buď zván, ten hříšníkem buď zván, a lásky her a vína zatratíš ho pán. Buď zván, buď zván, ten hříšníkem buď zván, a lásky her a vína zatratíš ho pán. Takže jsme si připili na úvod a pokračujeme písničkou, která dala název naší druhé desce, kdy si vyšle, a ta písnička se jmenuje Kichot. Nahá pravda je a bledá, místo vína v číži má jen blín, v mracích obr hlavu zvedá, to chce čin zabít ten vlín. Krásná slova v ústech splaní, duše prázdná zeje jako hřtán. Z bláznů poslední se brání a ten pán Kichot je zván. Tak ať láme se kopí, ať vej půjde štít, ať na bránce prapor, co vlál, pro svou dámu a Boha zas budem se vít. A či je král? Nahou vidím tě a bledou, dřív než zajdu, slyšet chci tvůj smích. Marné potyčky se vedou v mlínicích, meleme dří. Moudří vždycky se nám smáli, ať se smějí křivým smíchem přin. Blázny, co si prsty pálí, Boží syn zbaví všech byv. Tak ať láme se kobí, ať vej půl
věšní, ať na dance prapor co vol. Rostlou dámu a boha, zas budem se mít. Pravdu mstí, ať žije král. Láme se kopí, ať vej půl je štít, ať na dranc je prapor, co vlál. Pro svou dámu a boha zas budem se mít. Pravdu mstí, ať žije král. Pravdu mstí, ať žije král. Ať žije král, ať žije král. Dál plyne čas, to je jednak název následující písničky a jednak myslím, je to takové konstatování toho, že Klíč už hraje 17 let na naší folkové scéně. Ono možná na některých členech kapely to ani tak nevypadá, kdo nás neznáte nebo vidíte dnes poprvé, tak vám připadá, že děvčatům vlastně před těmi 17 lety muselo být hodně málo. Já vám prozradím, že u nás v kapele proběhlo omlazení zhruba před 2 lety. Tehdy jsme ještě ten název písničky Dál plyne čas zneužívali k tomu, abychom demonstrovali věk našich kapelních dívek. V tomto složení už to nejde takto demonstrovat. Vidíte, děvčata jsou mladá, neopotřebovaná, neskušená. I když zůstala tu jedna z těch původních starších paní, to je tady ta starší paní po mé pravici, moje manželka, přátelé, ta se vyměnit nedala. Bohužel nešlo to. Takže alespoň na ní je teď možno demonstrovat, jak dál a neúprosně plyne čas. Já to musím říct. Ne, když se na něj podíváte, jo, tak vlasy mu ubyly, dioptrie přibyly. A taky vám můžu... Faninky ubyly, přátelé. No tak faninky ty nikdy nebyly. No ale to je zase důsledek toho, že v kapele má člověk manželku. Ne, to není. Pokud tady se někteří mladí chlapci chcete založit kapelu, nežeňte se ve vlastní kapele. Pokud jezdíte s manželkou, nemáte faninky. Není to tím a ty to oddaluješ, ale já vám prozradím, že mu nefunguje už ani paměť. Já už se lek. Co prozradí? Já myslím, že nebudem pokračovat v tomto tématu, skutečně by se diváci mohli dovědět i intimní záležitosti a my vám teď tu slíbenou písničku Dál plyne čas zahrajeme. A tak si dál plyne čas, hudba zazní někde v nás, hrát den tak, jak dřív tolikrát. Zas den střídá den, a smích mění se v pláč, je dost těch, co jen opodál musí stát. Jak to chodí, kde kdo zná, písní bývá pravda zlá, pro pár slov měl bys hned zavřít krám. My chceme zpívat dál, a víra zůstává v nás. Zas kalich svůj musí pít každý sám. Do duší, kterým vládne strach, strach z lidí, co nechtějí zůstat stát. My chceme zpívat dál a
a víra zůstává v nás. Snad se jednou budem zas klidně smát. Všichni chcem zpívat dál, zpívat dál. Chcem zpívat dál, zpívat a víra zůstane v nás. Snad se jednou budem zas klidně smát. Si dál plyne čas. Jsem roztočit jak káču zkus, leskne se přeska, prže odeše. Pantofle škorně dřeváky, k tanci zvou bratry zouváky. Lidi dnes máme svátek nepalně, my ve tvé boty staré škrpály. Proč brodit se jen prachem cest, čvachtat blátem, šlapat kamení? Nám nade všecko poskok jest, bláznat krok je věčné kroužení. Pod patky dupou po štuce, skočky a milé onuce. Tak jen ještě chvilku tisíc let, než ty nás smrt kazuje na posled. Jsem roztočit jak káču zkus, leskne se přeska, drže podeše. Pod patky dupou po štuce, svočky a milé onuce. Tak jen ještě chvilku tisíc let, nežli nás smrt kazuje naposled. Nežli nás smrt kazuje naposled. Nežli nás smrt kazuje naposled. Pokud skupinu Klíč znáte, tak už to víte, pokud neznáte, tak vám to právě teď povím. My máme v repertoáru také písně cikánské. Jsou to takové zvláštní cikánské písně, protože jsou to pravé lidové originální cikánské, které píšu já pro svoji ženu. A je to dáno tím, že když jsem ji před těmi dávnými 17 lety poznal, tak ona vlastně téměř jediné, co zpívala, byly cikánské písničky, které se naučila od svých bratří a sester na pražských ulicích. Prý snad i kdysi její babička něco s nějakým cikánem měla. Ne, že bychom měli proti Romům něco, nemáme vůbec nic, tu muziku máme velice rádi. Mě na těch písních jedině vadilo to, že vlastně byly zpívány v originálním romském jazyce. Já jsem jim nerozuměl, bohužel ani pomocí slovníku jsem nepřeložil nic, kromě refrenového Najna Naj z toho, co Pavla zpívala. Takže jsem došel k tomu, že buď je vadný česko-romský, romsko-český slovník, anebo Pavla oposlouchala na ulici něco úplně jiného než romský jazyk. Každopádně nakonec jsem začal pro Pavlu psát cikánské písně, jak už jsem říkal, sám. První z nich, ta se jmenovala Jen jednu noc, jestli se dobře pamatuju. A protože jsem se vždycky snažil v těch písničkách Pavle dát do úst takové nějaké její životní krédo, tak v písničce Jen jednu noc zpívala divákům o tom, že má takovou celoživotní zásadu strávit s každým chlapem zásadně a jen jednu noc.
Máme také za těch 17 let společného života jen jednoho syna, přátelé. Vidíte, že zásada byla dodržena i v našem případě, teda v mém konkrétním mám-li být. Když jsme měli těsně před svatbou, tak to jsem napsal písničku, kterou teď zahrajem. A to je písnička, taková dárková píseň pro moji tchýni. Ta písnička se jmenuje Máma a Pavla, jakožto vlastně o své mamince, když zpívá, tak tam zpívá Umřela mi moje máma, už nebude nikdy s náma. Dál už si to poslechnete sami. Jak říkám, předsvatební dárek mojí tchýni. To jsem ještě netušil, že tchýně je jenom o pár let starší než já. A že navíc, protože rozvody se nevyhýbají ani romským rodinám, vyžením tchýně dvě. Každopádně dnes s tchýní vycházíme velice dobře a Pavla vám teď zaspívá tu smutnou cikánskou píseň. Umřela mi jeho tchýně. Tam jsou ta slova jinak. To už mi udělala teď schválně, ale... Kdo z vás má v sobě alespoň kousek básníka, už tuší, jak by se dalo rýmovat dál. Ale nebudem používat ty příhodné rýmy. Už nebude nikdy v kině? Ne, to jsem nemyslel. Šoupneme ji do předsí. To by nebylo špatné, ale... Ne, já jsem ještě jeden rým mě napadl ve vztahu k mé tchyni. Ale Pavla vám teď zaspívá ta slova už, pokud se nebude smát, zaspívá správně. No. Ona občas udělá nějaký takovýto špek na pódiu, pak nemůže zpívat, tak doufám, že dnes... Já začnu ještě jednou úplně asi, vidět, aby se uklidnila. Doma se nezasměje, jak je rok dlouhý. Ale směju se, ale to by se to nevíjí. Ona se směje mně doma totiž jenom, ne na mě. Tak jinou písničku, nebo... Umřela mi moje máma. To je cynik, co? Ježiš Kriste. Umřela mi moje máma, už nebude nikdy s náma. Nikdy s náma. Nikdy už nás nepolíbí, nikdy už nás nepochválí, proč jen slzy tolik pálí, tolik pálí. Nine, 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 nine,
pasu měšci potají, poslouchej ten zvuk. Mince se tiše cinkají, cinky linky drnk. Jak koho dneska utěší, komu bude hej? Děvče si rádo zahřeší, vždyť je na prodej. Šátek i srdce z perníku, čokoláda, víno. Mince se dají s milníku, přinkavě do křiku, hej. Muziku chystají, zlatníku spěj a své zlatky mu dej. Šátek i srdce z perníku, čokoláda, víno. Mince se dají s milníku, přinkavě do křiku, hej. Muziku chystají, zlatníku spěj a své zlatky mu dej. Cesty vedle bodláčí, z topolů listy zachřestí, smích je roztančí. Svůj život zpátky na úvěr nemůžeš si brát, tvůj měšec plný děr neví, že je listopad. Mince jak sny se ztrácejí, po zemi se pálí, ty jsi poslacené, ale je stál, spíš jak hadrák než král. Oči pálí a mince se válí a listí a hrob. Zápěstí láskou zazvoní, leskne se dukát pro štěstí v stínu mandloní. Touha se hrozny červená, jako vinohrad, dívka je předem ztracená, vždy ti můžeš dát. Šátek i srdce z perníku, čokoládu, víno. Mince se dají s milníku, přinkavě do křiku, hej. Muziku chystají, k zlatníku spěj a své zlatky. Šátek i srdce z perníku, čokoláda, víno. Mince se dají z milníku, přinkavě do křiku, hej. Muziku chystají, zlatníku spěj a své zlatky mu dej. Šátek i srdce z perníku, čokoláda, víno. Mince se dají z milníku, přinkavě do křiku, hej. Muziku chystají, zlatníku spěj a své zlatky mu dej. Nám se v loňském roce podařil takový pro nás velice příjemný počin, protože my jsme natočili po třech vlastně našich předchozích autorských albech našich vlastních písniček, tak jsme natočili desku lidových, nebo většinou lidových písní, a to takových, že vánočních, adventních, koledních písní. A my vám z té desky teď zahrajeme na ukázku dvě, protože jsme pro tu vánoční desku vybírali písničky, které buď jsou zcela neznámé, nebo téměř nejsou známé, tak vám možná ani jako vánoční některé z nich, ta první určitě nebudou připadat. A právě ta první je z těch, které ani já jsem neznal, dokud jsem si ji v notách nenašel. A je to adventní píseň z barokních kancionálů a jmenuje se Rozsudejte. Přišel k nám, to
A teď jako druhou slíbenou ukázku zahrajeme moravskou, tentokrát koledu skutečně. A my, abychom zdůvodnili nějak, proč vlastně v létě hrajeme koledy, tak jsme přemýšleli v kapele, až tady právě Jana přišla s tím, že ti, kteří koledují celý rok, to jsou vlastně bezdomovci a žebráci. Takže pokud budeme vánoční koledy uvádět jako písně žebrácké, tak je můžeme hrát celoročně a nic se nestane. Takže teď vám zahrajeme moravskou, žebráckou a i pojedzeme my. Tak ještě malinké doladění, jak se zdá. Rupla struna. Tak jenom doladění té druhé, zbylé. Na dvoustrunné kytaře. Že prý máme ten koncert dohrát sami, říká Milan. To by k tomu přišel velice dobře. Takových by nás bylo. Něco tady zkouší huče, když už teda řešíme technické problémy. Honzo, nevíš, co to je? Tam se teď pana zvukaře. Musíme převést pozornost. To je takový huk. Takový huk, ale to je, jak se natáčím s kytarou totiž. Tak možná někde něco se chytá, aby jsme tady diváky nezahlušili tím hukem. Tak já řeknu příhodu, chceš? Tak moje žena vám řekne ano, příhodu chci. Jak Jarda narážel na ten věk, tak vám povím, co se mi stalo, když mi bylo 18 let. To jsem nastoupila do svého prvního zaměstnání do družiny a mojí mamince v té době bylo 35 let, takže nebyla o moc starší než já. Byla mladá. A já jsem tenkrát dostala třeťáčky, kterým bylo 9 a vyrazili jsme na první procházku. A teď slyším, jak si dvě holčičky povídají o tom, jak mají mladé maminky. A ta jedna říká, já mám strašně mladou maminku, mamince je 38. A ta druhá říká, tak to já mám mladší, mojí mamince je 37. A já jsem na ně koukla, říkám, holky, mojí mamince je 35. A teď bylo vidět, že to vůbec nemůžou pochopit. A ta jedna holčička se na mě podívá a říká, to není možný, taková stará a má takovou mladou maminku. Vidíte. Ty holčičky si toho všimly už tenkrát. Já bohužel až dnes. Takže teď už zahrajeme tu žebráckou moravskou do toho cinkání, tady to bude hezký. A i pojedzeme my na tu koledničku a přivedzeme my pro švarnou dzevečku. Hej nám, hej, vzpomeň na nás koledu. A ta dzevuka má také bystré oči, co ona vyšívá černý šátek v noci. Hej nám, hej, vzpomeň na nás koledu. Thank you.
A ta dzebulka má takový prstýnek, co jí v noci svítí, tak jako ohýnek. Hej nám, hej, vzpomeň na nás, ole dů. A ta dzebulka má takové tesaře, co o ní setnou javorek ve dvoře. Co o ní setnou javorek ve dvoře. Z toho javorečka bude kolíbečka, v ní bude kolíbat dzebucha synáčka. Hej nám, hej, vzpomeň na nás, koledů. Hej nám, hej, vzpomeň na nás, koledů. Takže to s tím skončily ukázky z vánoční tématiky a z naší vánoční desky, která není nikde k dostání. A teď budeme pokračovat zase už naší vlastní tvorbou. Holky se tady smějou, nevím čemu. Zahrajeme písničku z naší produkce, to je vlastně z posledních let a bude to písnička Vítr. To rozlaďuje pořád ty. Aspoň neuslyšíte, jak nám neladí gitary, pravda. Já to vím, že se nesluší pískat jim do uší. Vítr prý slova přehluší, kdo ví. Zpívám jim, oni neslyší písničku nejtiší. Za hvízdám vlezou do chýší, spí pořád, spí jen spí. A já chvátám rozpoukat, saze u komína si sám. Zpěch mám a k vrachům zvedám písek od sukeně holce, co je líná. A dá víří mouka a sní čoka čeledína, jen víc, ať ví, že vítr tu fouká, ať se točí, víří vítr vám. Do spaní. Můj vyspí hrůzu nahání, kdo ví. Svistí výlistí nad strání, tráva se uklání. Fičí čas lidé prohnaní, spí pořád, spí jen spí. A já chvátám rozfoukat, saze u komína chci sám. Spěch mám a k prachům zvedám písek od sukeně holce, co je líná. A dá víří mouka a sní čapka čeledína, jen víc, ať ví, že vítr tu fouká, ať se točí, víří vítr vám. Sleduje písnička Gobelín a v ní se náš dnes už dvorní textař pan Tomáš Vondrovic zaměřil na jev, který je dlouhý jako manželství samo, a to je manželská nevěra. V tomto případě nevěra hradní paní vůči hradnímu pánovi, abychom zůstali v našem dobovém stylu. A o té písničce už řeknu jedinou věc, je zpívána dvěma nástroji hudebními jakoby. A jedním z těch nástrojů je trubka,
která vyprovází hradního pána na loflaní a vůbec nevidí, co se na hradě děje mezi tím, když je pán pryč, takže on je to spíš pořádná trouba než trubka. A tím druhým nástrojem je milostná loutna, se kterou na hrad přijde trubadur. I když on zase vyzvoní většinu toho, co tam vidí, takže je to zase taková loutna bonzačka. A já byl postaven před úkol rozdělit tyto dvě role mezi naše dvě zpěvačky. A jak se mi podařilo přidělit roli trouby a roli loutny, to si teď poslechněte sami. Cimbuří zněl můj táhlý tón, když můj pán slavně zbran vyjel ven. Ta trubka či trouba, to jsem já, ne on, vždyť on nahon vyrazil si jen. Když na trofej číhal v Doubravě, kolem toulavý trubadur šel. Měl pod paží loutnu, kuklu na hlavě a můj hlas pěkně k ústrety mu zněl. Něžně v komratách dámy ho vítali, aby na sladkou loutnu jim hrál. Spolu gobelín tkali, můj pán ten mobil dál, kluk vykuk v kukle se jen smál. Trouba hlásná, ta netuší nic, že můj pán teda mě zlíbal rouchalem, je pravdy jenom polovic. Spíš než šíp z toulce, toulavá píseň ze srdce zasáhne laň. Ten, kdo ví, jak tkát, nic nití protkává, útek je nebezpečná zbraň. Že láska i les mají temný klín, je tu paroží, truber i laň. A tak bude ten gobelín navždy zdobit síň, bíje či historická daň. Dam dava dam dava dam dava dam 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 dava dam dava dam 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 dava dam dava dam dava dam dam A že láska i les mají temný klín, je tu paroží, truber i laň. A tak bude ten gobelín navždy zdobit síň, výjev či historická daň. Pojď popatř a pomodli se za mě. Pochází Brýzlil, má čertů rohy, křídla andělů, půvab lesní chvíl. Kdo strávil s ní pár chvil, jak šampaňské vypil, má úsměv tupců, trubců, závratě pro ní prolůzlil. Jako srpké luny boky tenké má a úsměv velký dam, tak se lehce vznáší nad zemí, letí vůbec netuší kam. Jako srpké luny boky tenké má a úsměv velký kam, tak se lehce vznáší nad zemí, letí vůbec neví kam. Dětsky vážný hlas, větrem urousaný vlas a oči jako okna za plotem černočerný řas. Co já vím, nemá dům, ale asi ani byt, a přesto každý kluk chce náramně tam, kde ona ví. Jako srpky luny boky tenké má a úsměv velký dam, tak
se lehce vznáší nad zemí, letí vůbec netuší kam, jako srpky luny boky tenké má a úsměv velký dam. Tak se lehce vznáší nad zemí, letí vůbec neví kam. Čerstvých ryb dost má, tohle do košíku každý na trhu zadarmo jí dá. A báby závidí, mají každé ráno zlost, a my si je tu pěkně hýčkáme jen tak pro radost. Jako srpky luny boky tenké má a úsměv velký dam, tak se lehce vznáší nad zemí, letí vůbec netuší kam. Jako srpky luny boky tenké má a úsměv velký dam, tak se lehce vznáší nad zemí, letí vůbec neví kam. Ona jmenuje se Lů a pochází prý z Lil, má čertů rohy, křídla andělů, půvat lesní píl. Braky a šporny skrz ně kůň se na svět dívá a smíchy chtěl by ržát, když sedlo stařích zpívá, že vede život vzorný, kůň moudře hlavou kývá a čeladín je mlád. O tý holce, která v stáji dává koňům klid, klesny těše řachtají, že hřívě bude mít. Jsou jen kopita a hříve a čabraky a šporny a kůň se na svět dívá. To na něj praskne, to teprv začne cvál. Teď slunci srdce svítí a přes potok si skáčem, už zítra budem s pláčem sedlat oporál. Starý jezdec bez otěží do chomoutu blít, o hřebce tu neběží, vždyť holka chce si žít. Budou prstínky a hříba a čeladín je mlád a proto kůň jen krkem vachnatá a smíky chtěl by ržát. Budou prstínky a hříva a čeladín je mlád a proto kůň jen krkem kývá a smíky chtěl by ržát. To byla písnička Kopita a hříva a následuje, už se vlastně blížíme ke konci našeho vystoupení, následuje písnička Lokaj. To je písnička, na které se asi nejvíc projevilo, že náš kmenový textař, mě pořád tady nějak padá ten mikrofon, náš kmenový textař je především autorem divadelních her, jak se jmenoval Tomáše Vondrovice před chvílí, a právě on v té písničce Lokaj napsal přímo pro mě a tady pro Janu na tělo dvě téměř divadelní role. Jak sám název písně napovídá, tím Lokajem se stanu já, takovým tím ušlápnutým a bohužel platonicky zamilovaným do své zámecké paní, a tou zámeckou paní se stane tady Jana Slavatová.
Já jsem dlouho přemýšlel, my už tu písničku hrajeme 2 roky, a já jsem přemýšlel právě, proč jí tak role, to slyšíte sami. To je hradní, no, zámecké, takové té šlechtičny, té arrogantní šlechtičny, proč jí ta role tak sedí. Až jsem zapátral v historických análech a zjistil jsem to. Pokud jste si všimli toho příjmení Slavatová, tak možná tušíte, nebo kdo zná dějiny lépe ví, to dobře, že existoval svého času loupeživý rytíř Slavatař Košumberka, a právě z toho rodu Jana téměř pochází, ona se do něj přivdala. Počkej, v kterých kanálech jsi tohle vyštrachal? Ne, já jsem to já dala... o žádném loupeživém rytíři nevím, historie asi taky ne. Na to nechce slyšet. Vidíte, jak ti šlechtici jsou, nechtějí slyšet o svém předek, o dějinách svých... Byl dokonce místodržící Pražského hradu. No ano, on byl původně místo, ten Slavata z Košumberka byl místodržícím Pražského hradu, v tom má Jana pravdu, přátelé. Jenže ona, protože právě říkám, co se nehodí, škrtněte v dějinách, tak ona škrtla v dějinách určitou část jejich rodu, a pokud znáte průběh pražské defenestrace, tak víte, že Slavata byl jedním z těch, kteří byli tehdy za tu kvalitní místodržící činnost defenestrováni. Měl to štěstí, že teda v té době byl pod oknem příkop, ve kterém bylo hodně smetí, takže se nezabil. A protože tenkrát, v tom roce 16, asi 19 nebo 18, teď abych tady plus minus, že, tak v tom roce, v těch letech ještě fungovalo i v té době, že kdo byl vyhozen z funkce vysoké vládní státní, dokonce takhle důsledně, tak už se do žádné jiné ani nestátní a nevládní funkce vrátit nemohl. No tak Slavatovi z Košumberka nezbylo nic jiného, než se stát loupeživým rytířem. A to je právě ten rod, ke kterému se teď Slavatové nechtějí hlásit. My jsme byli na tom Košumberku před asi 2 nebo 3 lety hrát. Přátelé, oni si rozkradli i vlastní hrad. Tam už není kámen na kameni, téměř není co dál rozebírat. I poddaní jim v tom pomohli, byli učenliví, také kradli dobře. Já bych to ukončila, Jardo. Janě ta role opravdu velice sedí, ale všimněte si, že Jardovi ta role lokaje sluší ještě mnohem líp. Že se v ní cítím jako doma? Takže lokaj. Ten spící lokaj kolohnát, omlouvám se panstvo, račte jen, tu je salon a tam sad. Zákusky budou hned, i vína je dost, měte se žán, kde je led, tohle vzácný je host. A co je s muzikou, a ten pejsek chtěl by kost, pravožán, teď si smíte dát velbu sklenku pro radost. Jsem jí jednou jen, lásko má říci, a ona na to... Žán, tak vyměň tu svíci. Křadnova dnu, láska je hořká jak plín, a ona... Hlavně vycit ten cín. Povězte mi, přátelé, kdo tohle může snést, teď jdu venčit psa, a pak musí... Kde zas věří ten svící lokaj kolohnát, omlouvám se, panstvo, pračte jen, tu je salon a tam sad. Zákusky budou hned, i vína je dost, měte se žán, kde je led, tohle vzácný je host. A co je s muzikou, a ten pejsek chtěl by host, rabožán, teď si smíte dát velbu sklenku pro radost. Psal jsem jí psaníčko, krásko, buď zdráva, a ona na to... Žán, kdy bude ta káva? Tuhle jsem jen hles, když chceš, tak si mě muč, prý... Zapal ten krb a proboha mlč. Povězte mi, přátelé, kdo toto může snést, teď jdu utřít prach a pak musí... Kde zas vězí ten spící lokaj kolovnát, omlouvám se, panstvo, račte jen, tu je salon a tam sad. Zákusky budou hned, i vína je dost, mě nese žád, kde je let, tohle vzácný je host. A co je?
je s muzikou a ten pejsek chtěl by dost. Rabožán, teď si smíte dát chvilku sklenku a pak dost. Poníženě děkuji, děkujeme tedy všichni a než se s vámi rozloučíme, já bych jenom v rychlosti představil skupinu Klíč. Já začnu z vašeho pohledu zleva, přestože tam většinou nikdy vlastně na normálních koncertech nezačínám, protože se snažím být galantní a začínám zprava, tam mohu začít ženou. Dnes výjimečně mohu začít ženou i nalevo, protože nám ten poslední člen, který když vždycky stojí tam, tak nesplní své hudební povinnosti ve valutové cizině, takže tu s námi není hoboista náš Béda Hejsek. Pozdravujem, ano, až do Rakouska pozdravujem Bédu. Jo, on pozdravuje, ano, on z Rakouska pozdravuje vás. No tak, já jsem nerozuměl své ženě tak, jak ji nikdy nerozumím. A začnu tedy zleva. Na flétny hraje, k tomu zpívá vedoucí dechové sekce, která dnes nemá poddaného svého tady, Jana Neubauerová. Moji ženu už bych nemusel představovat, ale já bych si to doma slíznul, takže zpěvačka Pavla Marianová. To jsem rád, že pískáte, já ji vypískat nemůžu. Další zpěvačka, sopranistka, taky už jste slyšeli vlastně jméno, ale ještě jednou zopakuji, Jana Slavatová. Kytarista Milan Venkrbec. A nakonec čelistka, zpívající čelistka, což teď není zase až tak obvyklé, Blanka Škodová. A já musím představit ještě jednoho člověka. Je to, a musím vyjmenovat všechny funkce, abych s ním doma vydržela. No to musím. Myslíš životní, jo? No to bude krátký seznam, přátelé. Životní funkce, ne, to je krátký. Je to náš kapelník, je to zpěvák, je to kytarista, je to hudební skladatel, bývalý textař, aranžuje naše písničky a dokonce je to možná otec mého syna, Jarda Marian. Takže jsem se dověděl krutou nejistotu. Já jsem dodnes jistotu měl, že nejsem. A teď vám tedy zahrajem poslední písničku. Je to opět jedna z těch našich tradičních, typických, pravých, lidových, cikánských písní. Tentokrát jsem ji už netextoval já, textoval ji Tomáš Vondrovic. A pro ty, kteří tu píseň ještě neznají, tak prozradím jednu věc. My vždycky v těch písních se snažíme, aby bylo jasné, nebo v poslední době obzvlášť, aby bylo jasné, že je bude zpívat moje žena. Tomáš Vondrovic tuto píseň nazval Nářek staré cikánky. Přátelé, ta píseň se tak nemenuje dnes, protože když jsem přinesl domů text k písničce, Pavla si to přečetla, řekla, že takhle se to jmenovat nebude. Ano, nikdy, slyšíte sami. Já obyšel cestou nejmenšího odporu, tak jsem ten název zkrátil. Zkrátil jsem ho na Nářek staré. Ale ani to bohužel neprošlo. Nikdy. Takže teď máme na rozloučení máme písničku Nářek. Zaspívá cikánka Pavla. Moje stará.
na chlapy. Nemám žebrat lásku. Doma by mohla občas zažebrat, přátelé, co říkáte? Bylo by to takové normální? Žebrat budeš ty a hodně dlouho. Takže žádná změna. Věčně snášet útrapy. Od starýho otrapy. Děkuji. Co z života mám? Nemám pít a nemám klid, nemám vlastní děti být, nemám nic a nemám klid. Tak co teda mám? Nemám šlapat průchody, nemám zdrhat z hospody, nepřekážet pod schody, prej se ztratit mám. Ani chlapy, ani chlas, ani žebrat, ani krás, ani boha, ani vlast, tak co teda mám? Nej, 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 ani chlapy, ani chlas, ani žebrat, ani krás, ani boha, ani vlast. Tak co teda mám? Děkujeme moc, protože čekají ještě mnozí další hudebníci, my to nebudeme zdržovat, přidáme hned. Aniž byste si to žádali. A přidáme vám takový už dnes už opravdu tradiční náš přídavek, tak jak jsme se přivítali s vámi písničkou Pijácká litanie, takovým přípitkem, tak opět přípitek. Na závěr písnička, která se přípitkově přímo jmenuje Víno. Thank you.
si každej, co chce zpívat. Vína plnej čpán, bez do rána budeme pít. Víno nalej nám, po boji řízeň zpívá. Zítra někdo z nás třeba už nebude žít. Než přijde den, každej má času dost. Zbývá jen zapít žál, pít a mít zlost. Čím dál míň víra, je tu jen host. Proč se máme být druhej pro radost? Víno teď nalej nám, ať si každej, co chce, zpívá. Vína plnej čpán, dnes do rána budeme pít. Krátí se noc, krčmě všem slábne hlas. Ráno zavelí, jak tek rozláme vás. Už zní rozkaz dál, více můžem třeba i krást. Ten, kdo přežije, tomu zbyde chlas. Už zní rozkaz dál, více můžem třeba i krást. Ten, kdo přežije, tomu zbyde chlas. Víno teď nalej nám, ať si každej, co chce, zpívá. Vína plnej čpán, dnes do rána budeme pít. Víno nalej nám, po boji řízeň zpívá. Zítra někdo z nás třeba už nebude žít. Klíč na prázdninách, ještě jeden asi, že jo, aby zbytečně neodcházeli a nevraceli se. Klíč přidává po druhé. Děkujeme vám i pořadateli, že můžeme přidat ještě jednou, dobře, přidáme písničku. A on teď pomdlal. Přidáme písničku, která patří v našem repertoáru těm vlastně, dá se říct, asi nejúspěšnějším. Je to písnička, která nám kdysi vyhrála autorskou portu a je to písnička, která už v názvu má takové velice krásné životní moto, které kdyby na celém tom našem světě platilo, tak se nám všem žije asi na tomhle světě mnohem, mnohem líp. Omnia vincit amor. Šel po cestný kol hospodských zdí, přisedl k nám a lokálem zní, pozdrav jak svaté přikázání, omnia vincit amor. Hej, šenkýři, dej plný čbán, ať chasa ví, kdo k stolu je zván, se mnou ať zpívá, kdo za své vzal. Omnia vincit amor. Zlaťák pálí, nesleví nic, štěstí v lásce znamená víc. Všechny pály, ať vezme jas. Omnia vincit amor. Já viděl zemi, válkou se chvět, musel se být a nenávidět. V plamenech pálit, prosby a pláč. Omnia vincit. Ruky troubí, vítězí zášť nad lidskou láskou.
plášť v tom, kdo si krví napsal ten vzkaz. Omnia vinci amor, zlaďák pálí, nesleví nic, štěstí v lásce znamená víc, všechny pány, ať vezme děs. Omnia vinci amor. Já prošel každou z nejdelších cest, všude se ptal, co značí ta zvěst, až řekl moudrý, pochopíš sám, všechno přemáhá láska. Zlaťák pálí, nesleví nic, štěstí v lásce znamená víc, všechny pány, ať vezme děs. Omnia vinci amor. Teď s novou vírou obcházím svět, má hlava zšedla pod tíhou let, každého zdravím větou všech věd. Omnia vinci amor. Klíč. Děcka, já už mám opravdu teďka výmluvu na tu dramaturgii, protože jestli bude zítra konec světa, tak abyste si to ještě na poslední večer, teda vlastně spolu prožíváme, tak abyste si to všechno užili, tak teďka, teď to bude děsně fajn, jo. To je skupina, já nechci říct kapela, protože to by se asi nedalo možná ani ke kapele přirovnat. To je skupina děsně, která tady bude dělat děsně fajn atmosféru. Já si je pamatuju před mnoha lety, to vy si nemůžete ani pamatovat. No bylo to tenkrát, říkal Silstrenek, když přijel, říkal, hele, tady to všechno funguje úplně jako za socialismu. Nic se nezměnilo, všechno to funguje dobře. A tak já si je pamatuju z té doby, kdy to byla legrace. Já se vám musím přiznat, že já bych je sem nikdy nepozval. Nikdy bych je na to pódium nezařadil. Nebejte toho, že zítra bude ten konec světa. Jo. Vy byste umřeli a ani byste je nevěděli. Jo. Ale není to tak. Pravda je ta, že jsem ten večer chtěl hlavně nechat v dramaturgii a v režii Michala Němce a skupiny Jablkoň, která hrála loni na terase a byl to asi nejpodařenější pořad těch nocturen, kde přišlo nejvíc diváků a je to hodně zajímavá muzika, hodně zvláštní a něco úplně jiného hledání a něco nového. A já jsem řekl, to chci, aby ty prázdniny byly čím dál víc o těch alternativách, o tom hledání. A mě to nebylo jenom o tom, že tady Nezmaři hráli každý rok, tak budou hrát zase, že jo, Jimmy Vic, jo. No tak to se teda v pátek, a naštěstí už bude konec světa. Tak Michal Němec řekl, jo, jistě, my dovezeme svěcenýho, to bude báječný, uděláme se hezký večírek. A pak mi ještě volal a říká, hele, my tam vezmeme děsně fajn. Jsem vůbec nechápal, to prostě nesouvisí s ničím. To. A teďka do toho už jsme neměli kam zařadit klíč a tak jsem říkal, jediná možnost je snad tady ještě z Jablkoní. A Michal Němec řekl, jo, to je ono, ať je to pestrý. Tak kdybyste to nějak nemohli, tak si myslíte, že zrovna na jedničce dávají nějakou blbost, jo? Že jste to přepnuli třeba na novu a tam je, a teď vás to zaujalo, jo? A tak se na to chvilku vydržíte dívat a pak to zase vrátíte na dvojku a tam zase bude Jablkoň s panem Svěceným, jo? Že to je takový jako trošku jiný, jo? Trošku něco jiný. Oni se tváří jako skupina, ale obávám se, že hudební skupina to nebude. Sami o sobě tvrdí, že to je výchovný vzdělávací pořad. Jo? Po školách takhle jezdí, tak. Ještě to není, tak zítra k tomu zatmění sluníčka. Já si myslím, že to je věc, která nás všechny spojuje.
A jestli my se tady handrkujeme o to, kdo smí bubínkovat, kdo smí v noci řvát na náměstí a kdo smí v noci spát a nejsme k sobě tolerantní, tak kdyby fakt byl ten konec světa, tak už to bude jedno. A to sluníčko si myslím, že je takový zvednutý prst, kdy nám ta příroda a všechno to, co spolu prožíváme na zemi, řekne, teď jsme tady na chvilku, to příští zatmění slunce už neuvidíte, tak pojďme se sednout na náměstí a udělat si na sebe čas a prožít to spolu. Já jsem říkal, takový Silvestr je každý rok, jo, a zatmění slunce je jednou za život. A tak nepředstavuju si, že tam začneme třískat lahve o zem, ale možná si tam uvaříme kafíčko. A kdyby, nedej bože, nebylo hezky, tak kluci hned vymysleli, že určitě zatmění slunce má stránky na internetu, kde určitě budou vystavované obrázky z toho kousku světa, kde zrovna to je vidět. A že my jsme tak šikovní, že to propojíme z toho počítače, z toho internetu na ten dataprojektor a na to náměstí to promítneme. Kdyby náhodou nebylo hezky. A technik říkal, no to umí každej promítat tmu. Tak zítra ve 12:45, kdyby to nebylo vidět, tak promítáme tmu na plátno. Tohle bude děcka děsně fajn. Takže ještě jednou i za nás dobrý večer, vážení přátelé. Já bych možná hned zpočátku měl poopravit některé věci, které tady Milan před chvílí uvedl. Zaprvé, my nejsme skupina Děsně fajn, ale jsme vlastně skupina Děsně fajn Revival, respektive nejsme Děsně fajn Revival, ale skupina Děsně fajn. Je to tím, že my jsme první skupina v historii, která dokázala vytunelovat sama sebe. A to, proč je na plakátech uvedeno jenom Děsně fajn Revival, tak to je z toho důvodu, že kdyby tam byly uvedeny názvy obou kapel, tak by to mohlo být považováno za šíření poplašné zprávy. Takže se omlouváme tímto i za pořadatele. Jinak proč Revival především? To je proto, že my jsme se dokázali, myslím, velmi odvážně pustit do výzkumu folku v 80. letech zejména, a o tom už vám řekne víc tady kolega Jiří. Takže taky dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové. Dnešní setkání bude víceméně vzdělávací, je to přednáškové téma. My jsme rádi, že jsme tady byli zařazeni, protože po tom množství hudby, které jste před chvílí zažili, tak budete mít možnost slyšet trošku teorii folku. My ani nejezdíme, nekoncertujeme, protože většinou jsme v nahrávacích studiích nebo v archívech, kde pátráme po různých folkových reliktech. Ještě možná po takovém suchém oficiálním úvodu něco od srdce. Ještě tady máme pro vás připravené. Jo, že vy tady diváci ve Slavonicích, vy jste to úplně to nejlepší publikum, které jsme kdy zažili. A teďka už zase můžeme pokračovat s tím výzkumem folku. Totiž my jsme zjistili, že... Prosím vás, to je vážná přednáška, jestli si budete smát každé kravině, tak se daleko nedostaneme. My jsme si uvědomili, prosím vás, s tím potleskem, jak s vytráním, krátce a intenzivně, až dáme pokyn. My jsme si totiž uvědomili, že řada folkařů z 80. let se vlastně vrátila na svá jeviště, Gottwald, Ložek, Gott, Zagorová, všichni jsou tady zpátky, a najednou jsme zjistili, že některé, a jedna z mála kapel, která se nevrátila, je kapela Děsně fajn. My jsme pátrali, proč se nevrátili tito chlapci, a my jsme zjistili, že vlastně to byla kapela, která měla zvláštní postavení v celém folku 80. let. To byla kapela, která nikdy proti ničemu neprotestovala. Všichni folkaři, jako že se jim to nelíbí a tam obilí kvete a tam zase nesklízejí a podobně. Problémy prostě jako s režimem, a ta kapela naopak se vším byla spokojena. No a tím pádem jako byla přijata do oficiálních struktur a byla nasazována na vlastně obtížné koncerty, jako bylo třeba, nevím, Jarka Nohavici se dlouho nemohli zbavit, že? Tak oni řekli, pojedeš s Jarkem, kapela, a Jarek jako moc, samozřejmě nechtěl, abychom s ním jezdili, ale my jsme řekli, Jarku, poslouchej,
Jestli budeš chvilku ještě protestovat, tak zahrajem 3-4 tvoje písničky, asi vyřízený, jo? Protože za chvilku pochopíte, proč tady tato replika. Nicméně dostaneme se jako vlastně k celé podstatě. Řekl jsem, že celý sběr materiálu skupiny Děsně Fajn byl nesmírně složitý, nic se nedochovalo. My hrajeme autentickou, takzvanou poučenou hudbu, to vám řekne pan Svěcený, to znamená, nehrajeme, jak se dnes interpretuje, ale jak se interpretovalo kdysi. Já jsem třeba tady nalezl tuto autentickou kytaru od skupiny Děsně Fajn. To je kytara, která byla v bazaru. A je z 80. let. Z 80. let. A abychom zachovali tu autentičnost hudby, my jsme ji naladili. My jsme ji nechali zkrátka tak, jak je, a na ní hrajeme. Abyste měli ten pocit, abyste si zažili skutečně, jak to v těch 80. letech vypadalo. Další věc, která... My jsme chtěli aspoň, ať jeden člen z té skupiny Děsně Fajn zde se objeví živý. My jsme dokonce už byli tak daleko, že jsme našli nechty od Sedláčka, které si opusoval na jednom koncertu a jedna faninka nám je dala. A my jsme chtěli Sedláčka naklonovat, jo? Že by jako se objevil tady jako klon, v podstatě aby nemusel zpívat, ale sehnali jsme maso adekvátní, ze kterého bychom mohli Sedláčka vyrobit. Nicméně potom taková náhoda, všechno je náhoda. Jednou jsem šel, jsem se vracel poli a lukami a u paneláku jsem potkal sedět takového dědečka a to byl Sedláček, který tam sedí úplně vlevo. A on ještě, on sice už jako nějak... V podstatě se dá říct, jako se nezajímá o dění kolem sebe, ale... Ale v podstatě se tak nějak zachoval. Zachoval se a reaguje. Velmi často reaguje na celou řadu podnětů, to budete mít možnost zjistit v průběhu dnešního večera. Takže tolik jako ty obtíže, které byly v souvislosti s folkem, hledáním písniček skupiny Děsně Fajn. A jenom teďka jedna malá ukázka. Děsně Fajn napsal celkem asi, myslím, 6 písniček. My vám jich zahrajeme 7. Ta 7. písnička je poněkud zvláštní a za písničku ji nepovažujeme, proto chceme, aby nám to bylo strženo z času, že nehrajeme přes čas, protože ta písnička je zvláštní z toho důvodu, že tam se, to jsou zlomky, to jsou takové ty torza, dochoval se část textu a několik akordů. Já jsem nepřišel na to, k čemu ty akordy patří. Znám je v podstatě všechny, je tam akord D, je tam nějaké bare, nebo protože tak, jak se to tím prstem chytí, tak, a ještě něco. Já vám to zahraju jenom s tím Dčkem, protože dneska to bere, to bolí prst jak svině, a já to... Takže já bych to... Vy to je pochopíte, o co se jedná, jo, takže... Navíc je to skladba o takovém o těžkém životě, občánku do života nebo občanů do života, třeba po škole nebo po práci a vůbec. A ta skladba se jmenuje Prvňáčci jdou veselé na brigádu. První krůčky do školy a ze školy zas vychází a už jsme zas dospělí, v životě je plno veselí. Vstáváš ráno, všichni se usmívají, průvodčí se usmívá, ty rozjásané ráno, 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 mládí. Mládí, radostné mládí, a ty jsi v džínsách, a ve svých nových džínsách, a ty jsi v džínsách, a ve svých nových džínsách. Všichni se zas usmívají, šálek mléka, chleb s máslem též, půjdem spolu životem. Rozkvetle lípy a maliny, jsou někdy i problémy, ale my jsme tak těsně mladí. Mladí, mladí, radostné mladí. A ty jsi v džínsách, a ve svých nových džínsách. A ty jsi v džínsách, ve svých nových džínsách. Na bazuku hraje Honza Horák. Volá, pojďte s námi, pojďte s námi, pojďte s námi,
Léto a stráně opalené tváře, všichni si zas zpívají písničku vesel. Lo, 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 tvé vlasy jim plahají. Houpi ho, houpi ho, houpi ho, houpi ho, vládí, vládí, radostné vládí. A ty jsi v džínsách, ale svý nový džínsách. A ty jsi v džínsách, ale svý nový džínsách. A ty jsi v džínsách. No, prosím vás, takže to byla první a zároveň poslední písnička našeho vzdělávacího programu, protože ty ostatní písničky to už budou všechno přídavky. Vy jste asi pochopili, že s tím naším projevem není úplně jako všecko v pořádku, no, že prostě je evidentní, že neumíme vůbec nic. Že? No a co? Já myslím, že... Ale zas to děláme dobře, takže... A třeba neumíme nic, ani hrát, ani zpívat, i když třeba tam, co se týká jako vyloženě jako z muzikologického hlediska odborného, tak tam je taková věc, kterou je třeba zdůraznit, jo? Že vám se to třeba zdá, jako že to je falešně, a ono je, ale my totiž... Jsem říkal, prosím vás, ne každé kravině. Že my třeba na rozdíl od většiny folkových skupin, nejenom folkových, které užívají stupnic molových a durových, tak my hrajeme ve stupnicích Celsia a Fahrenheita. A tam někdy dochází k nepochopení. Prosím vás, ale když říkám, že neumíme ani hrát, ani zpívat jako vůbec nic, no tak to je sice pravda, ale my zase máme spoustu jiných dobrých vlastností, že? Já nevím, kdo z vás ví, že například v loňském roce jsme nazbírali 30 kg kaštanů pro naše jeleny. Nebo, já nevím, třeba tady Jarda daroval zdarma krev. Sice Frantovu, ale... Nebo Jiří sponzoruje klokana v ostravské zoologické zahradě z dětských přídavků. Ale samozřejmě, že naše dobročinnost a dobrosrdečnost má taky své určité hranice. Já už třeba například nadále odmítám přispívat na sedláčkovy opice. Já jsem teďka už vlastně napověděl aspoň částečně jména členů kapely, takže na rozdíl od jiných kapel, já je představím hned teďka z úvodu, protože zatímco u jiných kapel se na konci tleská tomu, co ti muzikanti umějí, tak u nás bude lepší, když to řekneme hned. Takže podívejte se, už jsem vlastně představil největší hvězdu našeho souboru, Jaromír Sedláček mladší. Proč Jaromír Sedláček mladší? Že Jaromír Sedláček mladší je jeho táta, se jmenuje Oswald a je to bývalý opavský polní nimrod až myslivec. Takže teď na druhé straně to je doktor František Smělík. Stačí, on je to sice doktor, ale je to jenom veterinář, jo, takže přece to nepřeháníme. A navíc my ho máme v kapele hlavně proto, jednak, že teda hraje na nějaké nástroje, ale vy jste pochopili, že jsem představoval Jardu, že Jarda je vlastně takový náš největší kůň. Jo. A právě, kdyby se Jardovi udělalo špatně, tak Franta jako veterinář by mu mohl rychle pomoct. Potom vedle mě magister Jiří Sostřonek. Dobrý večer. A nakonec já jsem Honza Horák, nemám žádný titul, takže buď rokový jedník nebo Roris. Takže my vám teď zahrajeme skladbu, která... Ne, nezahrajeme skladbu. Já myslím, že bychom zase měli říct jako něco představit jako sedláčka, jo? Protože jestliže jsme ho vlastně už uvedli víceméně jako takovou renesanční osobnost, protože zatímco třeba já neumím jenom na nic hrát, Jirka neumí jenom zpívat, jo? Franta není to, tak šíře sedláčkových neschopností jako nezná hranic. Jo? Takže
To je opravdu renesanční osobnost. A takže do tohoto zámku se to hodí. Jirka předvede, jak taky sedláček neumí psát vtipy, jo? No, normálně úplné kreteniny. Já bych to tak neřekl, to musí diváci posoudit sami, oni se tomu pravděpodobně budou smát, takže sedláček zase zvítězí a bude na koni, ale jedná se o to, že to jsou opravdu záležitosti, kdy my jsme si nezvolili sedláčka jako osobu, do které se trefujeme a podobně. On v podstatě je rád, že my takto o něm mluvíme, nebo aspoň tuší, protože on už nereaguje, jak jsme řekli, takže my mu to potom řekli, že to bylo dobrý a že jste tleskali a smáli se zvlášť tomu, co jsme přisoudili jemu. Takže tři vtipy, ono jich je celkem 150, já vám přečtu tři, vy pochopíte záhy proč. Dva nimrodi, bývalí myslivci, sedí na lavičce v parku, když náhle malému děvčátku zaletne míč do křoví. Maminka se zeptá. Zuzanko, jak to bylo s tou učitelkou? Druhý. Dva nimrodi se vracejí v noci domů v poznesené náladě. Potichu si zdojí boty a po špičkách vstupují do ložnice. No a ten třetí, poslední je poněkud exotický. Na širém moři pluje loď a na lodi jsou tři nimrodi. Jeden je Alžířan, druhý je Togan a třetí se jmenuje Čiko. Tibeťan se zeptá Čika. Ty, co bys dělal, kdyby se loď potápila? A co bys dělal ty? A tak jim cesta uběhla až do nejbližšího přístavu. Tak to byly tři sedláčkovy anekdoty o nimrodech. Já vím, je to blbé, ale přátelé, ještě bude hůř. Víte, my když jsme dávali dohromady tento program, tak nám naši poradci říkali, pojďte se chlapi, jo, takový program, jo, ten se musí nějak svižně jako rozeběhnout, pak to může klesnout a na konci to má zase vygradovat. Jo. A my vždycky, když chceme, aby to jako kleslo, když potřebujeme, jo, tak necháme zaspívat sedláčka. Zrovna se k tomu dostávám. Je samozřejmě, je tam jako takové úskalí drobné, takové riziko, že někdy se dáček zaspívá a klesne to tak, že už to nezvedneme potom, jo? Ale já myslím, že to riskneme i dneska. Navíc jako ta skladba je velmi cenná v našem repertoáru. Je to skladba, která se jmenuje Rosamunda. Nevíme proč, i když třeba já jsem napsal text a Jirka hudbu a to tak, že já jsem skompiloval takových jako několik nejtupějších obratů z běžně užívaných v populární hudbě, v textech. Jirka k tomu napsal adekvátně tupou a vlezlou melodii. No prostě, myslíme si, že ta písnička je tak pitomá, že se vám určitě bude líbit. Takže Rosamunda. Povím vám příběh o té krásné velké lásce. Jak jsem ji miloval a ona měla ráda mne. Povívám příběh o té krásné velké lásce. Jak jsem ji miloval a ona nechala pak mne. A jak jsme se líbali a bosí chodili ve vysoké trávě. Jak jsme si brávali a zase dávali. Raní kavě. František Smělík, doktor! Jak je to smutné, když láska někdy skončí. Jak je to smutné, když vzpomínka jen zůstane. Jak je to hezké, když všechno zase jednou začne. Jak je to hezké, když zase jsme já a ty. Vejdi si do mých snů, natáhni tam ruku. Ber si a dávej, ty jsi má jediná láska vytoužená. A já tvůj blázen, jak jsme si dávali a zase brávali při raní kavě. Možná na chvíle.
Možná, že teď je právě ten ideální okamžik pro to, abychom přišli k textové části a přečteme vám několik povídek, které u této příležitosti vznikly. Já si myslím, že úplně nejvhodnější teď v této situaci, kdy tady Medvěd říkal několik katastrofických vizí o zítřku. Já si myslím, že ten konec světa už nastal v podstatě dneska, ve chvíli, kdy jsme se tady objevili. A my máme proto připravenou speciální jednu science fiction povídku, která ale teď tady trošku budu strašit, ale není to. Jirko, to ne, tady jsou děti. A to... Pokud máte malé děti, zakrýte jim oči, já to budu číst, takže to aspoň neuvidí, že to nečtu, že to neznám z paměti. Takže ať se tak nevyděsí, a když tak do toho jim hlučte, nebo štěrkátkama, nebo tak něco prostě, že to není úplně tak špatné. A ono to je v podstatě jenom, když je zítra konec. Takže, ta povídka se jmenuje science fiction povídka. Aha, před tuchem. Celý den jej provázel nepříjemný pocit. Už ráno se cítil jaksi nesvůj. K poledni to bylo nesnesitelné. Teprve k večeru to povolilo. Takže... Teď z oblasti science fiction se vrátíme trošku na zem. Bude to první povídka, velmi krátká povídka z cyklu Velmi krátké povídky. Je to povídka, která se jmenuje Standa a procházka. Bylo podzimní nedělní odpoledne. Standa šel procházkou poli a lukami a přestože bylo trochu pod mrakem, spokojeně si pískal. Takže to byla povídka Standa a procházka. Teď se obrátíme do sportovního prostředí. Budou to zase dvě povídky. První povídka se jmenuje Těžká sezóna. Jiří Hrachovec se na sezónu připravil opravdu pečlivě. Však také měla dva vrcholy. A druhá povídka z tohoto cyklu se jmenuje Také těžká sezóna. Dana Brázdová se na sezonu připravila opravdu pečlivě, však také měla dva vrcholy. Třetí povídka bude ještě o něco kratší, je to povídka o Rudolfovi s podtitulem Rudolf vypravuje. Pochopitelně poznamenal Ruda jen tak do větru. Ta další povídka je o Karlovi, je trošku kratší, protože je bez podtitulu. A proč by ne, opáčil Karel, dřív to nebývalo jiné. No a poslední povídka z tohoto cyklu, to je úplně nejkratší povídka, ta povídka se jmenuje Tázavý pohled. Ještě možná, než vám zahrajeme, teď nevím, co než to Jirka najde, tak takovou ukázku, to ani není povídka, to je ukázka z korespondence. Víte, že to nás jako vědce, kteří se obrací do minulosti, taky zajímá. A je to samozřejmě z 80. let, jak jinak. Je to dopis Marie Pavlovi. Milý Pepo, proč nepíšeš? Napiš, tvoje Vlasta. My vám teď zahrajeme opravdu poslední písničku. Je to skladba, já nevím, možná bych ještě měl říct jako něco před tím o Sedláčkovi, protože já, pokud na vás vidím, tak na vás vidím, že vás Sedláček jako osobnost opravdu zajímá. Možná, že to ani nevíte, o Sedláčkovi se třeba často mluví jako o sexuálním symbolu 19., 20. a 21. století. Já se přiznám, že když se na ně podívám, tak to nechápu ani v jednom případě, jo? Ale... Nicméně třeba, kdyby vás zajímalo, jaké se, když už o tom mluvíme, když jsme to načli, že? Jste se na to vlastně zeptali. Jaké se Sedláčkovi líbí ženské, jo? Tak nejvíc, jako má radši, nejvíc preferuje špinavé blondýny. Ale zase říkal Jarda, že nesmí být moc špinavé, že se mu to potom ekluje. Jo? Takže tolik jenom, abyste se dozvěděli něco víc. My vám teďka zahrajeme fakt úplně poslední skladbu.
Vy jste asi pochopili už z toho, co jsme tady předvedli, že my se všelijak snažíme vypadat jinak, ale že jsme v podstatě tramská kapela, takže se omlouváme, že jsme takhle oblečení, my se vracíme přímo z potlachu a jsme se nestačili převlíct. A ta poslední skladba to dotvrdí, je to skladba, která se jmenuje Náhlá příhoda v kaňonu u Santa Fe, a tam ve druhé sloce já recituju a je tam, přátelé, řeč o rychlopalné pušce H-37. Já myslím, že tady v takovém úzkém kroužku si můžeme říct, že ve skutečnosti se jedná o rychlopalnou pušku H-38, ale to je kvůli vojenskému utajení. Jo? Mám jeden klukovský sen, stát se starým traperem. A mám ještě jeden klukovský sen, umět stáhnout lososa. A v tundře, v tundře, v tundře mít stádo, stádo rysisů, stádo, stádo rysisů. Ach, v tundře mít, ach, v tundře mít. Mám ještě jeden klukovský sen. Mít jednou rychlopalnou pušku H-37. Mám ještě jeden velký klukovský sen. Mít jednou opravdovou, velikou klukovskou lásku. Ale už se asi nedožiju, jsem starý, starý, starý traper. Už se asi nedožiju a zrak mě šálí. Táboraku, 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 táboraku. Tíhnu ke koňům. Taboraku, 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 ten kůň nemá jednu nohu, to není. Taboraku, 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 tíhnu ke koňu. Vážení přátelé, loučí se s vámi skupina Děsně Fajn, první české hudební těleso s katalyzátorem. Děkujeme. Jak chcete. My samozřejmě máme připraven pro tento případ několik povídek k tanci na závěr. Podíváme se trošku do světa, musíme, abyste zapomněli, abyste si odechli od sedláčka, takže tři povídky z cyklu Cesta kolem světa za 3 minuty tam a zpět. První povídka je z irského prostředí, je to z takového volnějšího cyklu Vraťte Irsko Irům a Norsko Norkům. Povídka se jmenuje Periferní vidění. Ve sklepním bytě nenápadného domku na jižním předměstí Belfastu se jednou na večer sešla skupinka 13 nenápadných mužů. Seděli nejprve mlčky kolem kulatého stolu, než po chvíli promluvil nejstarší z nich, starý McDolby, který zahájil poradu štábu irské republikánské armády tím, že nejprve zkontroloval účast podle prezenční listiny. Přítomně byli McNamara, McNamee, McKenzie, McDonald's, McPherson, McLeary, McBain, McKelly, McIMesser a McCartney. Sotva však McDolby dočetl prezenčku, rozlétly se dveře a s výkřikem hands up, česky hende hoch, se do místnosti vřítili pozuby ozbrojení O'Hara, O'Sullivan a O'Henry. Nikdo z přítomných tu chvíli ani nemek. Tak to byla povídka z irského prostředí. Teď jedna z prostředí ruského. Příjemný podvečer. Na verandě malého stavení v obci Stěpanovka seděl jednou na večer Boris Pavlovič, Věra Petrovna, Arkadí Borisovič, Michal Sergejevič, Petr Iljič, Leonid Davidovič, Ludmila Alexejevna, Aleksandr Ivanič, Pavel Osipovič, Ivan Michajlovič, Nataša Fjodorovna,
Ljubov Fernetovna, Semjon Prochorič, Prochor Semjonovič a Piličaj. A na závěr z tohoto malého cyklu ještě jedna slovenská, jmenuje se jak jinak na Salaši. U bohousky velké fatry spolu rozprávěli Jano, Rudo, Miro, Jožo, Juro, Mišo, Gabo, Fero, Rado, Vašo, Stano, Imro, Peťo, Zdeno, Robo, Šaňo, Bruno, to je blbost, Bruno, to je. Jdeme dál. Lubo, Maťo, Tono, Edo, Julo, Laco a Palo. Začněme, chalani, zeptal se Mišo. Ještě chvílu, odpoví Miro. Lenčo, přijde Vlado. Úplně na závěr trošku latiny, skladba, která jsme říkali, že jsme nikdy nic nekritizovali, ale nelíbí se nám úroveň učňovského školství. Olověná trubka vodovodní a já sám. Olověná trubka vodovodní a co s tím dělat mám? Taky vohni, no vidíš a máš to. Taky vohni, no vidíš a máš to. Olověná trubka vodovodní, já jsem stále sám. Olověná trubka vodovodní, a co s tím dělat mám? Taky vohni, no vidíš a máš to. Taky vohni, no vidíš a máš to. Už nechci, že mu to leze na nervy, tak a co s ním dělat mám? La, hej. Taky vohni. Vidíš, a máš to. Taky vohni. No vidíš, a máš to. Ča. Jasně, fajn. Děkujeme, mě... já jenom, můžu Milane, no. Jo? My opravdu, myslíme, já jenom, protože fakt jste to nejlepší publikum, jak říkal dneska Jirka Večer tady, jako jo. My pro tyto případy máme připraveno jedno speciální číslo a pro dnešní večer je to číslo 2, takže děkujeme. Kdybyste mě za tu dramaturgii dnešní chtěli zabít, tak já tam potom po koncertě budu k dispozici, už je to stejně jedno, když zítra už bude konec světa. Přichází Michal Němec a jeho Jablkoň s vzácným hostem, kterýho bych přirovnal k takovým událostem, jakože na tomto pódiu stála paní Hana Hegerová, nebo že na tomto pódiu předevčírem hrál Petr Zkoumal, a to je Jaroslav Svěcený. Vedle Ptákovin vážná hudba na prázdninách v Telči. Malou chvilku to bude trvat a já poprosím Jirku Sostřonka, on tu není náhodou, on vlastně děsně fajn dovezl jenom proto, že zítra tady bude divadlo, o kterým vlastně vůbec nic nevíte. My jsme na plakáty napsali Pobřežní hlídka, to všichni tušíte, že to v televizi je nějaký seriál nebo pořád, já to moc nesleduju a proto se Jirky zeptám
co to vlastně, o co vlastně půjde. Takže ještě než odpovím, takže to, co jsme řekli v úvodu, že jste opravdu nejlepší publikum, je to pravda. Ideální by bylo, kdybyste s náma mohli jezdit jako předkapela, nebo jako kulisa, nebo jako plačky. Takže my vám zaplatíme dopravu, příští týden hrajeme v Kremnici, takže byste mohli jezdit s náma, ty bys to mohl celé moderovat. Ale teď se vrátím k tomu divadlu, zítra budeme pokračovat, že bychom udělali nácvik vašeho tleskání, protože někde jsme byli nespokojeni, někde jste tleskali příliš, někde vůbec a zdálo se nám, že nám nereagujete. Ale jako ten sedláček. No a teďka jako k tomu divadlu. Nejedná se o parodii, Pobřežní hlídka vznikla jako autorské divadlo, kdy tak nás je asi mezi 20 a 25. Já to říkám z toho důvodu, že je to studentské divadlo, to znamená, že většina z nás je studentů univerzity třetího věku, to znamená, že už jsme takový důchodci a někdo třeba nedožije, někdo nemůže, někdo má cukrovku, někdo jako se mu nechce, nebo jako zase prostě leží, takže nás přijede těch 15 až 25. A hrajeme to, co vlastně vidíte v televizi Nova, když jste si teď vlastně ne, protože teď už tam je jenom ta slepá, ale když to jste zapli ráno a až do večera něco běží, tak to je koncentrát toho, co tam běží. Ale pozor, znovu opatkuji, to není parodie. My to hrajeme tak, jak umíme, jo? Ne každý vypadá jako Pamela, i když jednu geniální Pamelu máme, ale to všechno jako je o tom, že vlastně my českým způsobem děláme to, co vlastně Američanům tady nějakým způsobem vnucují a mysleli si, že tady hodí plechovku od Coca-Coly a že my se z toho úplně všichni a neuděláme to. Takže my prostě na staré roky tady toto prostě jsme si ty texty obsali, všechny ty tupárny, ty úplně, já nemůžu být tady zprostý, já to nechci jako říct, no prostě takové celý ten seriál jsme obsali a v podstatě ho tady předvedeme, takže já bych vás chtěl jako na to pozvat, komu se to nebude líbit, vrátíme vstupné, ale budeme požadovat dvojnásobné za to, že nám eventuálně odnesl jako texty. No prostě vždycky si něco najdeme, protože tam jsou vždycky u dveří policajti, kteří nikoho nepustí, protože Pobřežní hlídka pokračuje vždycky tím seriálem, jak jsou tam ti policajti. Takže tolik všechno jako k Pobřežní hlídce, znovu vás srdečně jako zvu, bude k tomu řada atrakcí, pravděpodobně se uskuteční tady na tomto pódiu o 10:30 večer, pokud možno všichni přijďte v plážovém oblečení, přineste si sebou svačiny, župany, cokoliv budete chtít a samozřejmě nebude chybět jako ani sex, sice verbální, ale o to důslednější a řada z nás už jako ráda si jenom o tom pohovoří, takže myslím si, že budeme mít o čem hovořit a na co zavzpomínat. Takže to je všechno k Pobřežní hlídce, těším se moc a ještě jednou říkám, že hrajeme tady v Telči po druhé jako kapela děsně fajn a je to opravdu fantastické a je to neuvěřitelné, že vůči nám nevystupuje jako nepřátelé a můžu říct, že každá kapela nebo kdokoliv tady vystoupí, tak se cítí strašně dobře, protože vy nejste nastražení tím způsobem a teď a udělej chybu tak a přesně. Můžu říct jednu věc, já jsem měl kamaráda v Opavě a on chodil do divadla zásadně na všechny představení 6krát až 8krát. A on vždycky šel třeba na druhé dějství, nebo když to byla opera, tak na zase druhé dějství. A když zpívala nějaká paní Vidlářová a on se tam postavil na to bidýlko, ona zaspívala arii a on řekl, vidíš, zase blbě a šli jsme na pivo. Jo, takže takový ten věčný kritik, kterému se většině něco nelíbí a potvrzuje si o tom, jak je to hrozné a špatné, ale já si myslím, že to je skvělé a díky mimo jiné jako tobě. Takže jestli můžu poprosit, zatleskali jste mu někde? Ne, ne, protože to je kvůli honoráře, jo? Ona zvedne honorář, takže to je dobrý. Takže se mějte pěkně a zítra se uvidíme. Jirka samozřejmě řekl řadu blbostí a jedna z nich byla, že na tomto pódiu, to samozřejmě ne, pokud počasí dovolí, budeme hrát venku na ulici před naším domem, pokud ne, tak někde v Lidušce těch 25. Myslím si, že to bude sranda, jako už jsme tam třeba viděli komedii dell'arte, nebo jak se tam občas nějaký divadýlko podaří, takže spíš taková legrace zítra večer. Kromě toho, že tam teda bude zítra legrace s divadlem, tak bude hrát Malá lesní jablkoň Michala Němce, buď v Konviktu, nebo v Lidušce, nebo kde se domluvíme, ale máme tajný sen, že by hrála tam, kde loni hrála jablkoň, a to je tady na té terase, ale nechtěl jsem to říct nahlas, protože o tom zatím jen sníme a nemáme to domluvený. Tak já doufám, že přestavba se blíží k nějakému konci. Michal sundává brýle, ujímá se mikrofonu a začíná povídat něco o skupině, která se jmenuje a já doufám, že správně, Michale, prosím tě, uveď to na správnou míru, já myslím, že ta jablkoň. Ano. Ta jablkoň. Tady je, prosím vás, to je jako mimo úplně, jo. Tady je židle s hodinkama. To je, jako jsou hodinky
vážení přátelé, děkuji. Já myslím, že začátek se nám povedl. Oni chlapci si tady, já v tomhle se nikdy nevyznám, mě vždycky na hudbě vadilo jako, že jsou tam ty dráty a teď se to jako strká tak do sebe a to je v to bordel prostě a takže oni teďko strkají zatím, jo, a chci vám říct tohle, my jsme si řekli, že se budeme snažit prezentovat takový ten folk, jak byl kdysi dávno a třeba kdysi zase někdy bude. Klíč vám předved takový ten historizující folk, takovou tu klasiku. Děsně fajn, děkujeme jim samozřejmě, ty nám předvedli, já to nechci říkat, ale prostě pokud náhodou hráli zrovna, nebudeme to jako, prostě i to se stává samozřejmě, jo. Takže to jste viděli, že prostě i to je možný samozřejmě, že jo. To, možná, že se to stalo mnohým z vás, něco takového, akorát, že jste s tím nikam lezli, ale to je jedno prostě. Děkujeme, děsně fajn. Revival. Já myslím, že už jste jeli. Já jsem rád, že jsi nám poděkoval, ještě naval hodinky. Aha, no tak dobře, no tak ten začátek se zase až tak nepoved, jak jsme si mysleli. Jsme už, prosím vás, zastrkaný nějak. Fungujeme? Jo, dobrý, říkal. Ještě tady levo, ještě basu, za basu. Víte, to je jako hrozně náročný, prostě, protože prostě jako publikum čeká a teď ono to nefunguje, že jo. Teď tak dělej, zabasuj. Jenom byste věděli, co jako my prožíváme tady. Tak teď bude zabasuj, prosím tě, jo. Tak jako on zabasoval. Děkujeme ti odchod, jako. Takže já jsem teďko slovy vypadněte, požádal chlapce, aby odešli. Musíme to řešit razantně. Aby jsme udělali takový nějaký plynulý přechod, skutečně jaksi solidní umění. Jinak chtěl jsem vám říct, že vás obdivuju, že jste tady, ale to je jednoduchý. Rád bych vám představil Jaroslava Svěceného. Děkuji. Jaroslav Svěcený vám zahraje skladbu jednoho z nejvýznačnějších folkařů 18. století a tou skladbou se přeneseme do současnosti. Ne, nic neříkej. Říkali jsme, že nic nebude. Nic neříkej. Mě jenom národnost toho folkaře z 18. století připomíná ty tvoje šortky, jo, takže. Ale ty jsou z pozdější doby, že jo, už. Co? Nebudem to rozmazávat. Přilož housle, já ti namířím mikrofon. Jsou takový lidi, kteří nejsou zvyklí hrát na mikrofon. Přilož. Níž.
Jaroklán, děkujem. Není moje kytara. Ani nikdy nebyla. Viděli jste, že folk ve všech dobách je přístupný? Ale nechci ho, jo. Není přístupný. Děkujeme Jaroslavu Svěcenému, že jak si od těch děsně fajn, tak jako nám umožnil dostat se zase zpátky. Teď vám zahrajeme takovou jako skoro normální písničku. Já jsem vás chtěl upozornit na to, že některé folkové skladby opravdu vystačí s třema akordama. No, je to smutný, ale je to tak. A některé jsou takový jako smutný a neveselý. Zvon A, zvon B zní nad krajinou roh a ty houpáš se v bocích a mícháš svou kávu a já čas I, česká, chvátá dál krokem kve a ty koukáš do země a váháš a mlčíš a já čekám klíč A. Klíč B otvírá bránu C a ty si rozpouštíš lasy, ale díváš se jinam a já čekám. Den D, den H, nastává chvíle psí. Ty přicházíš ke mně a hledáš mou ruku a já mlčím.
protože samozřejmě i takový, jak si se v tom folku ta skladba má něco vyjadřovat a některé skladby řeší i takové drsnější záležitosti a dokonce se i pohybují v takové jako bluesové poloze, tak vám zahrajeme skladbu, která se jmenuje Akční hvězda. Sledujte dobře text, pak si vás u dveří vyzkoušej. Brzy ráno jsem si vyšel a den byl sůl a pepř a tak jsem píchl už do mlíkaře, kvičel jako vepř a mě bylo fajn, jako bych omlátl 20 let. A když se mlíko rozlilo městu do ulic, rozčvrtil jsem listonožku, nezbylo z ní nic a mě bylo fajn, jako bych omlátl 20 let. A já jsem vrah a vyvrhel a těžkej psychopat, neboť jsem, co by malý dítě, hlavou na zem pat. A na tu hlavu hlavičku je teď vypsaných 1000 očí. Jsem totiž René Kočí. A cítím se tak sám, potřebuju někoho, koho teď oddělám, pak bude mi fajn, jako bych omlátl 20. A já jsem prach a vyvrhel a těžkej psychopat, neboť jsem, co by malý dítě, hlavou na zem pat, ale si jí oběti mám rád. A proto se teď ptám, co se ti nezdá. Jsem totiž akční hvězda. Ještě vám zahrajeme jedno blues, je to píseň samozřejmě textově náročná, zase to dobře sledujte, jmenuje se Půbrdlová a Ulanbátár, pojednává o těch dvou. Martin naslouchá krku u gitary. Půbrdlová dombdubé, Půbrdlová dombdubé, Ulanbátár dbdbom, Ulanbátár dbdbom, Půbrdlová dombdubé, Půbrdlová dombdubé, Ulanbátár dbdbom, Ulanbátár dbdbom. Ooh, la, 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 la
Vidíte, vážení přátelé, co se všechno ve folku může stát. Teď já zase pozvu Jardu Svěceného. Teď vám zahrajem takový folkový ploužáček. Ten bude vlastně dneska výjimečný, zatím tedy to, pak už to bude pokračovat v podstatě pořád, výjimečný tím, že ten folkový text tam vůbec nebude. Takový to sdělení bude jaksi mimoslovní, tak se ho taky snažte vnímat, Jardo. Skladba se jmenuje Smuteční tanec a je to ploužák. Je velmi, velmi smuteční a velmi ploužák. To je moře. Budu hrát tady na to, nerad, ale jo. Thank you.
Někdo mi ukradl židli. Jsem byl já. Ona byla pohodlnější než tam. Byl to svěcený. Ne. Ano. Prosím vás. To by ho za toho folkaře Bacha. Vydrželi už jste dost. No. Ale to nebylo všechno. To jsme vás zatím jen tak... To jsme si vás jen tak chystali. Zahrajeme vám skladbu, která se jmenuje... Je to blízká příbuzná Smetanový Vltavy. Jmenuje se Symfonická básnička Sázavá. Podobně jako má vlast, skládá se z několika vět, proto jsme ji taky svýho času vlastně vůbec nemohli hrát. První věta se jmenuje Hvozdy, druhá věta se jmenuje Prameny, třetí věta se jmenuje Sázavský klášter, další věta Pikovice Krhanice, pak jak se jmenuje ta další věta, to myslím, že... Já jsem jenom Tábor a Blatník teda, takže to pražský... je... Ale to bylo z té druhý. No. Ne, to jsou pak ty pražské loděnice a pak je setkání s Vltavou nakonec. Jo, to je pravda. Jsem ze školy dlouho pryč. No. On si pořád plete smetanu z jablkoní, to je hrozný. Já jsem nedávno slyšel přeblet jedné rozhlasové hlasatelky a ona řekla, vážení přátelé, právě jste vyslechli cyklus 6 syntetických dát, s ní má vlast. Ano, a byla jsem to já. No, já nevím, jestli tam ještě pracuje teda. My vám zahrajeme tedy symfonickou básničku Sázava. Kdo podává? To je vážná skladba, jako nechechtejte se, anebo jen tak jako potichu, jako do sebe. Thank you.
Děkujeme. Pojďme, budeme hrát dál, ať se něco děje. Abych to tak nějak časově zařadil, tohle to byl folk až tak za 3 týdny. Teď vám zahrajeme, my jsme chtěli nějakou lidovou, žádnou jsme, zrovna žádná nebyla volná, tak jsme jednu si takovou udělali, jmenuje se Lidová. Ivan dává tomu bubnu, aby se podíval trošku do světla. Dělá to proto, aby se mu vysušila blána. Naši akademici zase ladí. Předcházející svatby mi tady set komár a rozladil mi jáčko. Tak jsi ho měl bacit šmicem a ne tady ladit. No já hrál, tak jsem ho nemohl práskat. Nebudem se hádat, vážení přátelé. Lidová. Thank you.
Děkujeme. To byla taková malá ukázka country, protože to samozřejmě k tomu folku taky patří. To znamená, to byla country hudba. Teď vám zahrajeme zase odněkať úplně jinak. Asi jo. Tak necháme. Takže zahrajeme vám takovou jakou písničku lirickou. To tady snad ještě ani nebylo. Vlastně vám to zahrajeme ve složení Malé lesní jablkoně. Jsme se zbavili několika muzikantů a tím se z nás stala Malá lesní jablkoň. A teď vám zahrajeme prostě jako písničku, jak jsem si vždycky přál hrát, než mě tady ty ostatní znásilnili. Co? Doladil. Jmenuje se to Pastýřka putující k dubnu. Neboť Robinsona Jeffersona mám velice rád. Takže to byla vlastně taková jako písnička, teď to bude ještě taky doopravděcká písnička a bude to folk rock jazz, skoro. Jmenuje se ta písnička Teta a samozřejmě jako všechny naše písničky to má náročný text. I když tam náhodou není, tak přesto to má náročný text. Jedu, zabijte husu, jedu rychlíkem, husu ráda se zelím a s knedlíkem, ahoj a pusu. Jo, to jo,
přijede k nám petička. Jo, to jo, to je zas radosti. Jo, to jo, už se všichni těšíme. Zůstala, ale to nejde. Jo, to jo, oběd už je v žaludku. Jo, to jo, žaludek v rychlíku. Jo, to jo, rychlík je teď na cestě. Jo, to jo, husa nám odjela. Zabijte prase, jedu rychlíkem, husu ráda se, prase ráda se, vím vás, já už se tu se. Já jsem se pokusil o takovou nekonečnou píseň, jako je třeba Pes jídrničku sežral, nebo Měla bába v osadě, nebo jak to bylo Hosta, to je jedno, zpívalo se to půl dokola. Zahrajeme vám Popí rondo, je to rondo a název je odvozený od slova popí a od slova rondo. Ivan bude hrát na bambusové sentamy, je to vietnamský nástroj, na který nevíme, jak se jmenuje ani, jak se na něj hraje. Ale Ivan bude hrát, jak umí. Popí rondo. Popi, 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 popi
La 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 la. Musíme nějak začít hlídat čas, aby jsme tady nevyhnili zbytečně. Takže to nějak pokrátíme. Zahrajeme vám skladbu, která se jmenuje Kolotoč. No, anglicky merry-go-round, což se zase zpětně do češtiny překládá jako Mařenka běhá dokola. Takže v podstatě víte, o co jde. Kolotoč. Jo, chlapci, připravení? Se ještě zakolíčkuje noty. Já jdu. Thank you.
dobře. Děkujem. Ono za chvilku bude muset vypadnout, tak ještě když tak něco zahrajem. My vám teď zahrajem rukama Jardy Svěceného a Martina Carvana takovou renesanční folkovou skladbu, jmenuje se Renesanční světa. Jaroslav Svěcený, Martin Carvan, renesanční folk. Teď vám zahrajeme, už se to chýlí ke konci, nebojte se, aby byla nějaká změnička, zahrajeme vám takovou techno-folkovou skladbu. Je to folk vyloženě taneční, jmenuje se V bludišti. Já si tady najdu nějaký nástroj a pak budu hrát, vážení přátelé. Budu vám hrát na bicí Kodak Film. Dále koncertní hřebík 200. Toto je foukací harmonika pro pořádného chlapa. Toto je bimbas, anglicky bambus. Tak já můžu. Inu, disco. Věc, můžeš. Začalo, dělej. No tak. No tak, jeď. Průtišti tvého srdce stával malý dům. Při prvním větru zaskřípal, při druhém spadl dům. Chceš třesoucíma rukama zahrát.
ani co se dá, však nacházíš jen plam a smar a v tom přicházím já. Však zeď, peroni mluví mluvnosti, dávám pokyn teď. Pronikám do tvé hlavy, jak nepatrný střep, však odpovědí je mi jen zvychující se tep. Děkujeme, to byl Technofolk. My se s vámi rozloučíme skladbou na rozloučenou. Je to taková skladba, jako v každé, ono vždycky je s čím se loučit. Tadle je stará asi 10 let, bylo s čím se loučit, zase je s čím se loučit. Jmenuje se Aplaus na rozloučenou. My jsme, já jsem tak jako sledoval, jak oni to vlastně ty popáči dělají, oni vždycky jako roztleskávají, že jo, to publikum. Folkáči rozespívávají a tak dále, my nic takového dělat nebudeme. My vám jen řekneme, prosím vás, tleskejte s námi. Thank you.
Nevím, jestli jsme tomu dobře rozuměli. Ještě? Dobře, tak tady na přání jednoho diváka. Vám zahrajeme skladbu Baba Aga. Anglicky Babo Ago. O čem ta skladba je, z toho textu se zase tak zcela nepozná. Skladba pojednává o tom, jak zlo pronásleduje dobro a nakonec ho dohoní. Thank you.
začátku. Děkujeme. My jsme tady, jak vidíte, přeskupili trošku síly, takže na začátek vám zahrajeme skladbu, která se jmenuje Inkviziční. Je to už taky skladba stará, my jsme si vždycky říkali, že se nám nemůže nic stát a nakonec se nám taky stalo. Když takový skladby znám. To zatím mistr ladí, takže inkviziční. Vidíte, že už mu taky není dobře. Aby ti to nezůstalo. Hlavně, aby mu to nezůstalo. Thank you.
přátelé, já nechci říct kamarádi, domluvme se tak, my teďko zahraje nám kamarád Svěcený jednu skladbu, pak nakonec vám zahrajeme takovou doopravdickou, v podstatě lirickou písničku, kterou si s náma snad i budete moct zaspívat, bude taková pozvánka na zítřek a pak jako vypadneme, jo? Prostě takhle se domluvíme. Takže Jaroslav Svěcený a pak lirická. Tak já bych vám zahrál skladbu, která se jmenuje Jára Cimrman přichází a hraje folklor. Tu skladbu jsem napsal před asi 10 měsíci a musím se už pochlubit jednou velmi pozitivní kritikou, protože jsem ji hrál na koncertě, kde byl Zdeněk Svěrák a Zdeněk přišel po koncertě a povídal, Jára by ti nezahrál líp. Tak doufám, že se vám bude líbit. Občas, když se zadrhnu, tak to je tam napsaný, jo, to, abyste se neděsili. Takový zvláštní pazvuky jsou tam a prostě všecko, co tam teď uslyšíte, je zapsaný v notovém materiálu. Jaroslav Svěcený. Nedá se nic dělat, já country miluju. Takže my se s váma teďko rozloučíme písničkou, doopravdickou písničkou, která se jmenuje Bláznivá. A bylo to fajn,
slcem oblí na černé posteli, srnci se divili tomu, co viděli, a tvé oči mluví. Bláznivá, bláznivá, láska, láska začíná. Láska, láska začíná. Blízko pondělí vrabci křičeli, a to není fajn. Mraky se vrátily, hořce plakaly, a to není fajn. A tam na poli blízko pondělí bylo zase to všechno odlí, srdce bekaly, že to čekali, a tvé oči mlčeli.